Hej, já jsem na jistém již u dalšího unboxingu a dneska si ukážeme tenhle unboxing na knížky Roblox, knížky oficiální knížky Robloxu. Takže nejdříve tady máme tuhle, takže jsem si tady vzal nějaký takovýhle nožík se zajímavým tvarem, takže bych to tady rozdělal. Potřebujeme. To bych to mohl. To je přilepený ještě takto nějak. Tak. Tak ještě tadyhle. Tak, máme to ještě tady trochu. Tak, máme to. Takže bychom to tady zbalili. Je to asi, ten obal potrháme. A máme tady, wow, což je tadyhle na té knížce, překvapuje. Tak je ty konto, že ono to je fakt z pevných tady. Já jsem si myslel, že to spíš bude jako něco takového, ale tady máme, prostě vidíme, oficiál Roblox, zaostří se. Je to přeložený česky, tadyhle ta. Potom tady mám jednu anglicky s bulletmanem. Oficiál Roblox license produkt. Oficiálně. Nejlepší Roblox adventury, příručka k více než 40 úžasným hrám. Takže, co tadyhle máme? Super Hero of Robloxia, Chill Break, Sword Blast 2 a tadyhle, nevím, to je spíš, tadyhle to je k eventu, já už si nespomenu jaký, ale bylo to k eventu. Takže já bych to tady otevřel. Koukám, že černý. Druhý taky černý, potom černý napsaný Roblox. Nejlepší adventury, potom tadyhle, co tý knize všechno je. Taky odkaz, jak to můžete, kde to můžete koupit, je v popisku videa. Tadyhle máme Nuba, obsah. Tadyhle, lhej, jak ty hry nějak hrát, myslím. Třeba, co mě tadyhle najdu. Třeba Roblox Dead Run, co znám, strana 20 až 31. Takže bych si tady našel stranu 20 až 31, tadyhle koukám, že máme. O, ale dokonce je tady Buddy Mojo Break, tak jen tak jsem tadyhle našel Jailbreak informace o hře, vývojáři Buddymo, roleplay obtížné, že to je docela obtížné a že tadyhle. Buddy možná na tom pracují dva, že tadyhle je rychlé typy, nějaký klíčové věci. Pak tady mají potom tadyhle Shark Attack. To je asi něco stejného jako Shark Bite. Něco podobného. Potom třeba Moon Tycoon znám, koukám. Já to teď projedu jen tak, to je zajímavé, že mi zrovna takhle padne, zrovna, že to nadčítá, takže Car Crashers, mám Car Crashers 2, kterou jsem si koupil, ale teď už je zdarma nově. Tadyhle The Sink In, známe a tadyhle další, takže určitě si tuhle knihu kupte. Odkaz budete mít v popisku videa, i když za to stejně žádný peníze nemám, ale prostě koupíte to na Alze u mimozemšťana. Takže to jsme měli tuhle. Jako další, což mě tadyhle překvapuje, je takhle velká. Si říkám, jak může být takhle velká kniha. Dobře, jdeme to rozbalit. Tahle myslím, že to bude ta anglická. A bude to encyklopedie. Takže oni jsou většinou encyklopedie velký. Takže si to tady rozbalíme. Tadyhle samozřejmě moje reálné jméno. Krásu, nechci. Krásu, já. Počkat, já nechci tady, abych tady zničil tu knížku. Tady je to, jsem to tam tak vrazil, ten nůž. A to klidně, já na to tu kráso, wow, kráso, kolik to má stránek. Pane bože, Roblox Character Encyclopedia s tadyhle hračkou Bulletmana. I kráso. Dá se to vůbec odpustit. Aha. Aha. Jo, tadyhle mám potom, co jsem dostal tadyhle.
od těch, co mi to poslali od té firmy, tak tadyhle mám veselé Vánoce a šťastný nový rok a tadyhle pozvánka. Díky. Tadyhle máme Roblox hračku, což mě překvapilo. Takhle. Že polovina té tlusté knížky je tady nic a jenom zabalená tady Roblox hračka. To, ne, já to nechci zničit. No, zatím bych to teda nechal, spíš bych se na to podíval. Roblox Character Encyclopedia. Tohle jinak, ještě můžete tadyhle, což jsem si vzpomněl k tomhle z tomu, tak je to, že můžete tuto knížku mít normálně oficiálně v Robloxu zdarma, máte na to dokonce i v popisku videa odkaz a tam si ji můžete přečíst. Já ji tadyhle tu mám anglicky a ona se podle mě ani česky nedá získat kvůli té hračce, tady je Bulletmana, takže proto ji mám anglicky. Takže co pak tadyhle máme třeba, koukám, že asi má tadyhle, co znám tadyhle, že vytvořil tadyhle ještě Jailbreak, B-Sim znám, třeba Breeza, tadyhle ta v Roblox Toys, většina tadyhle asi z těch, co tadyhle je, tak je Roblox Toys. Roblox Toy, Roblox Toy, Roblox Toy, Roblox Toy, Roblox Toy, jasně, Lua. Takže charakter encyklopedia. Já to asi zkusím. Minda, doufám, že se mi to nějak. Aha, tak to budu muset bohužel teda takto nějak, no. Wow. Ne, já to nechci odtrhat. To nechci, díky, díky. Tak, mám to, tadyhle. Bulletman, Ultratis. Říkejte mi, že to šlo i bez toho trhání. Kdybyste mě naštvali. Máme Roblox Toy exkluzivní Bulletman. To sem. Tady máme hračku Outratress, prostě nejlepší klub, co je v Robloxu, tak tady máme čepici, prostě jaký můžeme získat, když budeme mít nějaký Boldest Club. A tady máme Bulletmana, takhle čepice, krásná. Potom tadyhle nohy a ruce. Super. Líbí se mi. Takže děkuji. Určitě. Jako tady budu mít díru. Jsem teda aspoň si myslel, že tam bude něco normálně, ještě nějaký věci. Ok, takže to bych odložil. Potom tady máme další Roblox knihu. Překvapuje i docela ten tvar, protože tadyhle ta je větší. Takže tahle je zase nějak takováhle. Takže tahle to je česká, tuto mám anglickou a tahle by měla být ještě česká. Další. Takže pojďme to rozbalit. Roblox tadyhle vidím. Takže je tadyhle to rozbalení tady. Omlouvám se, to je tadyhle menší střih, ale tak tadyhle. Ještě to tadyhle rozbalíme něco. Jo, tady je ještě. A nebo na to zase kašlem. Užijeme si to ve světě Robloxu. Roblox ve světě Robloxu. Wow, docela zajímavá textura. Takováhle. Ve světě Robloxu. Takže to všechno udělal. A je český, zase na úvod. A nějaký obsah. Xbox. Tady koukám. Mobile, což já většinou i hodně hraju. A tadyhle nějaký lekce vývojáře. Herní desink, nice, to jsem jednou. No, ale. No. Já myslím si, že to je přesně třeba něco. Tadyhle, to je spíš na nějaký pobavení a na to tadyhle ve světě Robloxu, takže
O tomhle ani nevím, o čem je ta kniha, ale tak vývojář třeba tadyhle vytvořil Person Life, co tadyhle je. A nějak takhle. Takže, co mě překvapuje, tak jsou většinou ty velikosti těch knih. Když máme tadyhle pod buď tohle, tohle. Ale všechno tadyhle máme, vidíme, oficiální licenzovaný produkt. Takže jestli budou stát. Wow. Sakra. Je to zrovna. Takže tohle by bylo pro toto video všechno. Wow, zase spadla. Takže určitě dejte palec nahoru. Palcujte, odebírejte. A dole v popisku videa samozřejmě máte tyhle ty knihy, kdybyste si je chtěli koupit. Kde jsem si je koupil já za nejnižší ceny. Nebo nevím, jestli to na Alze byla nejnižší cena, ale prostě tadyhle u té encyklopedie byla nejnižší cena, protože to bylo objednaný přes, jsem to hledal, přes Heureku a tam vždycky prostě najdu to nejlevnější. Takže palcujte, odebírejte, máte ty knihy. A dokonce i ještě potom tadyhle tu jako v Robloxu oficiálně. Bye bye bye.